Krásný středeční večer, je tady pardubický zpravodaj a s ním i aktuality z krajské metropole. Je dobře, že se díváte. Revitalizace Tyršových sadů se odkládá. Podle České inspekce životního prostředí není povolení ke kácení stromů v pořádku. Pokud se však s obnovou sadů nepodaří v dohledné době začít, město bude muset časově vázanou evropskou dotaci přesunout na svůj jiný projekt. Podle inspekce životního prostředí bylo chybou vydat ke kácení stromů hromadné povolení. Rozhodnutí s právními vadami se nadále přezkoumává. Obnovu Tyršových sadů proto není možné zahájit. Tohle rozhodnutí ten projekt do značné míry hodně ohrožuje, takže já to cítím jako hroznou škodu. Zásah inspekce nahrává do karet odpůrcům kácení stromů, kteří půl roku kritizují navrženou koncepci revitalizace sadů. De facto každý druhý strom, který v tom parku je, by měl padnout. A z toho přesto stromu jenom proto, že se nehodí architektovi do koncepce. Mě na tom celém vadí to, že argument památkový, kunsthistorický, kompoziční a tak dále, tak to pro ně není argument pro to, aby ten strom byl odstraněn. Radnice teď hraje o čas. Na revitalizaci sadů měla čerpat zhruba 60-milionovou evropskou dotaci. Pokud o ně nechce přijít, musí se všemi účastníky projektu, tedy i s protestujícím občanským sdružením, dohodnout na nové variantě obnovy, která rychle projde schvalovací mašinérií. Ten rozsah toho kácení například upravit tak, aby to bylo opravdu kompromisní řešení. Pokud se schodu nepodaří najít evropské peníze, bude nutno rychle přesměrovat jinam. První na řadě se nabízí vlastně rekonstrukce a přestavba náměstí Republiky a třídy míru. Rozhodnutí bude muset padnout brzy. Není vyloučeno, že Tyršovy sady, které po obnově volají 60 roků, se jí nedočkají ani v následujících letech. V Pardubicích by měla vzniknout další herna, přesněji sportbar s hracími automaty. V městské části Polabiny ji chce otevřít firma, která postavila domy na takzvaném Labském palouku. Místním se ale záměr nelíbí a usilují o to, aby magistrát automaty nepovolil. Sportbar se čtyřmi hracími automaty by měl vzniknout v přízemí tohoto domu na Labském palouku v Pardubických Polabinách. Lidé jsou ale proti a obrátili se i na zdejší radnici. Oni nejdřív jako postaví ten, udělají sportbar, aby se užívali, tak tam musí mít hernu, jak nám tvrdí. A pořád naše stanovisko jako našeho rady městského obvodu je zamítavé. No, nelíbilo by se mi to tady. Myslím, že heren je tady dost v Pardubicích. Já kdybych tady bydlela, by se mi to taky nelíbilo. Nemělo by to být, no. V Pardubicích je více než 500 heren, kasín a výherních videoterminálů. Největší koncentrace je v centru města. Ani starosta pardubického prvního obvodu by další herny nechtěl. Připouští ale, že radnici přináší automaty nemalé zisky. To je v podstatě kompenzace toho negativního v té pozitivní věci a to je, že můžeme budovat za ty peníze dětská hřiště nebo opravovat zeleň. O povolení hracích automatů na Labském palouku teď rozhoduje pardubický magistrát. A to i přesto, že ve městě platí vyhláška, která jejich rozšíření zakazuje. Majitel objektu si požádal o rekolaudaci prostoru před vydáním této vyhlášky. Takže budeme žádat nezávislého právníka o názor, o rozbor celé situace. Pardubičtí zastupitelé by měli o hracích automatech na Labském palouku rozhodnout na začátku listopadu. V úvahu by mohli vzít také fakt, že objekt leží jen několik set metrů od základní školy Polabiny. Až do 15. října je uzavřena pardubická porodnice. Probíhá tu pravidelná každoroční údržba a malování. Příjem rodiček do té doby zajišťují nemocnice v Hradci Králové, Chrudimi, Litomyšli, Ústí nad Orlicí a ve Svitavách. Zveřejňování veřejných zakázek na internetu ušetřilo městu Pardubice za půl roku více než 15 milionů korun. To představuje více než 40% předpokládané ceny všech 66 takto zadaných zakázek. 25-milionové úspory přineslo i využití elektronické aukce. Od 6. do 9. října se opět konají městské slavnosti. Pardubice se promění v místo pro setkání nejrůznějších kulturních a sportovních spolků. Ulicemi pojedou historická vozidla. Vyvrcholením slavností bude nedělní velká pardubická steeplechase. 63. ročník plochodrážní zlaté přilby se jel v neděli v Pardubicích. Vrchol domácí sezóny přilákal českou i zahraniční jezdeckou špičku. Závod, který provázelo krásné počasí, navštívilo více než 15 000 fanoušků z České republiky, Německa, Polska i dalších zemí.
Desítky napínavých startů, těsných úniků i předjíždění, to je Zlatá přilba, nejstarší plochodrážní podnik v Evropě. Když budu hodnotit ten ročník, tak si myslím, že musím být nadměru spokojený, protože vstoupila do toho nová krev a ukázali ti kluci, že umě jezdit. Tribuny byly v neděli plné a diváci se bavili, fandili hlavně českým jezdcům, kterým se ale příliš nedařilo. Nejlepší Aleš Dreml skončil devátý. Já sem chodím pravidelně, už asi 10 nebo 15 let, takže já tenhle sport miluju. Já fandím Čechům, Dreml hlavně, že Pardubák a líbí se. Našim to moc nejde, ale jde to. Na pardubickém plochodrážním stadionu letos zvítězil Rune Holta, který tady triumfoval už po druhé. Zlatou přilbu vyhrál už v roce 2009. Byl to těžký závod, bylo hrozné horko, ale jsem rád, že jsem i letos vyhrál. Dráha je rovná, dráha drží. Po páteční anabázi jsme museli vlastně tu dráhu celou převodat, tak se ukázalo, že zdejší dráha je schopná vydržet tři velký závody. V pátek plochodrážní stadion totiž hostil Zlatou stuhu, závod pro juniory a v sobotu mistrovství světa jezdců do 21 let. Zprávy končí, na řadě je téma týdne, dnes s ředitelem Východočeského divadla. Ode mě krásný večer. Hezké odpoledne. U mikrofonu tentokrát vítám ředitele Východočeského divadla Pardubice Petra Dohnala. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, pro vás po letním nadechnutí začala nová šestiletá éra ve funkci ředitele. Než se zeptám, jakou máte představu o tomto období, zajímá mě, jaká bude letošní 102. divadelní sezóna, co jste nového pro návštěvníky připravili. Diváci, kteří jsou zvyklí u vás hlavně na muzikály nebo na hudební představení, na co se letos mohou těšit? Já doufám, že ta sezóna bude lákavá jako ty předchozí a samozřejmě, že ten dramaturgický plán jsme přizpůsobovali právě tomuto směru. Chceme diváky pobavit, chceme samozřejmě diváky potěšit a samozřejmě je nechat i třeba zamyslet. Chystáme autorskou věc, bude to vlastně první premiéra, která by měla oslavit dostihový sport v Pardubicích. Bude to pod názvem Utíkej Váňo, utíkej, což už trošičku napovídá o čem a o kom to trošku bude. V následují turnuse naskoušíme novou dramatizaci Petra Abrahama a to zpracování románu Viktora Iga Zvoník Matky Boží. Celá tato inscenace by se potom měla odehrát také na happeningu u svatého Bartolomě, u kostela svatého Bartolomě. Když jste otvíral teď to šestileté období, zmínil jste, že byste rád divákům přiblížil divadlo i jinak než v této tradiční formě. U vás se ví, že rádi hrajete například na Kunětické hoře. Minulou sezónu jste otevřeli malou scénu. Jaké by ještě divadlo mělo možnosti, kde byste mohli hrát? Tak určitě to bude právě při tom happeningu u svatého Bartoloměje. Chystáme odlití zvonu při veřejném setkání na Pernštinském náměstí. A samozřejmě se vrátíme na konci sezóny na Kunětickou horu, kde už tentokrát odehrajeme tři představení. Bude to Čachtická paní, Tajemný hrad v Karpatech a nová inscenace Shakespeareova snu Noci svatojánské. Vy patříte k jedním z nejnavštěvovanějším divadlům, jednosouborovým u nás. V loni k vám přišlo, myslím, přes 120 tisíc diváků a odehráli jste přes 500 představení. Jaké jsou vlastně mantinely divadla? Kolik můžete pojmout návštěvníků? Kde je i takový ekonomický strop, kterým si na sebe můžete vydělat? Tak ekonomický strop je pořád v tom, že máme v uvozovkách jenom 40% soběstačnost, což samozřejmě je evropský nadprůměr na typ divadla, který děláme, protože převážně hrajeme pro mládež a samozřejmě i seniory, z jedné třetiny potom hrajeme i pro běžného diváka. Samozřejmě ten strop, nedotýkáme se ho ekonomicky, ale dotýkáme se ho určitě v možnostech divadla, protože 510 akcí znamená 51 akcí měsíčně a to je opravdu hodně. Přesto bychom chtěli využít i potenciálu okolních měst a míst, která navštěvujeme a rozšiřujeme svoji činnost do míst v kraji, ale vzhledem k tomu, že naše divadlo je koncipováno jako velké kamenné divadlo, tak se naše inscenace do mnoha míst nevejdou. Naskýtá se tedy možnost sousedního města Hradce Králové a i tam se vlastně v příštím roce rozkročíme, kde zakládáme abonentní skupinu s třemi představeními, kdy hradečtí diváci budou moci vidět v budově Filharmonie, která je nově zrekonstruována, Amáda, Bláznivé nůžky a My Fair Lady. Dobře, děkuji vám za rozhovor. A s vámi se těším zase příště na viděnou.